nabízíme k prodeji apartmán v centru Písku 3+KK o užitné ploše 62 metry čtvereční v přízemí novostavby ojedinělého projektu Rezidence Pártlovka, vedený jako nebytový prostor s víceúčelovým užitím pro bydlení. Dominantou bytu je prostorná předzahrádka 14,5 metru čtverečního. V ceně bytu je jedno parkovací stání a zahradní skladovací koje 4,5 metry čtvereční umístěná na dvoře mezi parkovacím stáním a privátní zahradou o velikosti 178 metrů. Vytápění zajistí plynový turbokotel umístěný v koupelně včetně prostorového termostatu a designových topných těles. Rezidence Pártlovka se nachází hned z kraje Roháčovy ulice, jen pár metrů od hlavní pošty na Paleckého sadech, v atraktivní části města s veškerou občanskou vybaveností, včetně školy a školky. Jedná se o skvělou investiční příležitost. Ohledně prohlídky se na nás neváhejte obrátit. Jsme tu pro vás.